kanadská kapela, tak jsem neodolal a přešel jsem se na ně podívat a popsát klukům, ať se jim daří. Samozřejmě se mě ta muzika lépí, protože málo kdo to ví, nikdo jsem to neřekl. Já jsem metalista. Já jsem takhle. Je tady nějaký metalista ještě? Metal! A přešli jsme tady to desko popřít, já to doma poslouchám o káve. Vždycky večír ležím, poslouchám kávo, pak se o to vždycky s mojou pomilujem, to je nádherný. A tak vám, tak kloci, jak to teda bude? Teď jako, já neumím hanácké, já? Ale Ešle má to placko. Placko mám. To je dobrý. Počkej, počkej, co tu máš, počkej. To schové. Tak to bude pro vás. Ne? Jsme na hraně. Náhodou jsem si trošku vzal, nebe náhodou chabila, vidím, že se hodí, takže... Placi, nebo jak tým dělat bordel, jsme nahané, šampanský ve Francii, tady jsme nahané přece. Má to cenu zlata, je to jediný CDčko, co tady dnes je. Jak tomu pak ještě něco řekl? Takže já s tím zaštěrkám, vůbec teď to měli stejné. Ale je to opravdu originál. Takže já přijel té desce, ať se jí sakra daří, ať ta kapela jenom kvete, a dělají další takový deska jedno za druhou, to je nádherný den. Jak ti kluci jsou odvážní, jak ale jsou chcete ladina, zaspívají ty písničky. Ta se má, ta si dává, ta deska. A zdravím. 60%. Tak co teď s tím, je to opravdu jediný exemplář, co tady je. Pleze nás trošku vypekli, hotovo bude až pondělí večer, ale nesmutněte, a ještě jenom než to k vám hodím, tak jak všichni tady jste dneska, tak máte možnost toto zakoupit za tu akční cenu, tam to bylo napsané u stánku, to znamená za 150 korun, pak to bude za 200. Máte pásky na rukách, takže ty si vemte pak sebou, uvidíme se třeba na nějaké akci, nebo nám napište přezovovky, jo? Takže... Toto je jediný kus, já nemůžu se na vás dívat, to byl podvod, že jo, tak... Chcete to deska nebo ta šlihovica teda? Až to je podvodka teda! A já chci zpátky tu šlihovici. Tak jdem na to, já. Byla pěknější jak teda, nezlob se, no. Já se nedívám. Koho trefím, tak se omlouvám, kdyby to bylo třeba do oka nebo tak, jo. Takže, ať se daří té desce. Hážu! Jo! Metal! To pána vůbec neznáme, jako desky. Je pán, který nám je nějak podřel povedený. Je to symbolika. Drtivou většinu muziky na té desce složil Jarda. A desku chytl můj otec. Ivo. To je krásný. Jo, pásku na ruce si ponechejte. Až se někde potkáme v práci, nebo ve škole s někým tady, s občanou z kapely, bude to s tou slevou, je nám to strašně líto, chtěli jsme vraždit, ale to zase byla škoda být v kriminále a přijít o tohleto. Ale naše vina to nedělá, tak uměl jsem si boty, jo? Tak. A já doufám, že jste pozorně poslouchali první single z této desky, jmenuje se Chains. Bylo to k poslechu na YouTube, slyšeli jste to? Jo? Já se na vás budu dívat, jestli budete zpívat sám. Takže...